Dobrý den, Ivana Chmeldenčová, Ecofin. Zdravím vás. Moje první otázka pro vás, pane Kastner, vy jste zodpovědný za platformu Moje restaurace v rámci Asociace malých a středních podniků a živnostníků České republiky. Jak vy hodnotíte současná nejnovější aktuální opatření, která se právě restaurací v České republice v souvislosti s koronavirem týkají? Tak předně my vnímáme nebezpečí té nákazy, té pandemie, nicméně vnímáme ta omezení negativně, protože vláda se s námi nebaví. A my máme spoustu otázek a spoustu připomínek k tomu, jak ta opatření jsou nastavována, jak jsou komunikována, jak jsou uplatňována. Takže my z toho máme smíšený pocit a je to už 7. měsíc, kdy máme smíšené pocity, protože ta rozhodnutí a ta komunikace ohledně těch rozhodnutí a opatření se nelepší. Vy jste některé své výhrady zveřejnili v prohlášení k uzavření restaurací, to je v řádu dnů, bylo to 22. září, bylo to vlastně včera. Které vaše zásadní výhrady vyjma té nekomunikace považujete za důležité? Vláda vždy zmiňuje důležitost dat a my to zmiňujeme také, protože když se podíváme na data, tak například profese číšníka kuchař patří až do třetí desítky nakažených nebo těch profesí, které jsou nakažené. A restaurace jsou až na 15. 17. místě, co se týče kritických zdrojů nákazy. Ano, bary, diskotéky jsou jedni z kritických zdrojů té nákazy, ale bary a diskotéky tvoří do 10% ze sektoru gastronomie. A my máme ten pocit, že vláda bez znalostí a expertizy oboru dělá opatření, kterými páchá škodu ekonomickou, která je zbytečná, protože nikde se neobjevují restaurace a hospody jako ty, kteří za současnou situaci můžou. A nám přijde, že ten segment, který už je decimován 7. měsícem, už opravdu musí křičet a musí toto říkat nahlas, už to nelze tolerovat. To znamená, vy požadujete například zveřejnění dat, která by potvrdila, že restaurační zařízení jsou tedy místy se zvýšeným epidemiologickým dopadem? My hlavně požadujeme diskuzi a profesionální partnerství. My už jsme v létě vyzývali vládu, ať jednak oznámí, s jakými experty na gastronomii probírá současná opatření. Jmenovitě, ať opravdu řekne, s kým tato omezení probírá. A dále nabídli jsme tým odborníků, který by byl kdykoliv k dispozici pro vládu, aby jednak i vysvětlil, jaká je situace v gastronomii. Co gastronomie znamená, protože my se nebavíme o nějakém malém trhu. My se bavíme o trhu, o sektoru, který produkuje za normálních podmínek kolem 200 miliard obratů a zaměstnává více než 150 tisíc zaměstnanců. A když si to spočteme, my obsloužíme každý den více než 1,5 milionu, samozřejmě modelově 1,5 milionu hostů. A společně s našimi zaměstnanci, to je podstatná část obyvatel naší země, obyvatel potažmo voličů. A nás překvapuje a šokuje, že vláda nechce, nebo že se chová k gastronomii takto netečně. Nerozumíme tomu. Gastronomie potřebuje opravdu odbornou diskuzi. Koho konkrétně jste z představitelů vlády oslovili, kdy a výsledek byl, jak se porozuměla, nula? Ale koho a kdy? My máme spíš otázku, jak vůbec funguje ta komunikace s tím týmem epidemiologů. My máme pocit ten, že to je celé netransparentní. My nejsme experti na státní správu a nevíme ani za kým jít. My jsme měli několik telefonátů samozřejmě s panem ministrem Havlíčkem, bavili jsme se s paní ministryní financí Schillerovou, ale tak, jak ta situace vypadá, tak to řídící centrum je u týmu epidemiologů. A ten je uzavřený, tam se skoro nejde dostat a velmi malá ochota se bavit a ta komunikace je až téměř arrogantní, až nedobytná. Prostě to šlo akceptovat na jaře. Nyní ty dopady na ekonomickou situaci jsou tak podstatné, že už i ten tým epidemiologů se opravdu musí bavit s ekonomickou sférou, protože pochybuji, že státní zaměstnanci mají přehled nad tím, jakým způsobem se vytváří tržby, co to je platit závazky a jakým stylem to ovlivňuje české rodiny. My opravdu křičíme do éteru a jen na státu, aby nás kontaktoval, aby nám pomohl přečíst celou tu situaci. My se v ní ztrácíme. Tak na straně jedné epidemiologové, kteří samozřejmě hlídají, jak si svoje vlastní zadání, odpovědnost bez pochyby je vláda. Jak reagoval ministr Havlíček, který je ministrem pro průmysl, obchod i dopravu? To je vlastně rezortně odpovědné ministerstvo.
ten je znám svojí proaktivitou a vstřícností, takže u pana ministra Havlíčka my až takový problém nemáme. Ale posunul to on někam dál? To je moje otázka. My jsme nabízeli tým odborníků ministerstvu zdravotnictví. Ministerstvo zdravotnictví toto dál neposunulo a neakceptovalo náš návrh na to, abychom nabídli své expertní doporučení týmu epidemiologů. Já si myslím opravdu, že ten problém je u týmu epidemiologů, kteří rozhodují o segmentu, který je obrovský na základě znalostí, které o něm nemají. Vy jste zveřejnili, že už dnes je v ohrožení zhruba 1/4 pracovních míst. Odhady ztráty sektoru gastronomie se počítají ke 30 miliardám. Prozatím. A teď mi řekněte, je opravdu tak zásadním problémem to omezení restaurací do té 22. hodiny, na které vy vlastně v té kritice tak výrazně cílíte? No a to ano je, protože ono se to může zdát jako, že hodina nehraje roli. 60% všech tržeb gastronomů je produkovaných během večerních hodin. Největší dynamika tržeb je mezi 8 až 10 hodinou. A co my navrhujeme je, my kdybychom docílili toho, že poslední objednávka je učiněna v 10 hodin, tak my navíc máme čas pracovat s hosty na klidném v podstatě ukončení provozu do 23 hodin. Takže ano, je to 10 až 15% z tržeb a v tuto chvíli jakékoliv procento tržby gastronomům pomáhá, protože už 7 měsíců jsou v podstatě hladoví a náklady převyšují příjmy, takže oni dotují svůj provoz a v podstatě jsou v kritické fázi. A zároveň, když ten provoz ukončíte v 10 hodin, tak ty hosté, tak v jeden moment, ty hosté v podstatě odchází z restaurace. A my potřebujeme takovou tu dobu, kdy ty hosté nevyjdou z restaurace všichni naraz. To znamená, i to prodloužení té otvírací doby do 23 hodin by napomohlo klidnému vyprázdnění všech restaurací bez zhlukování osob před restauracemi. A druhá záležitost, i kdy epidemiologie nedomýšlí ty situace, tak v podstatě v tom novém nařízení vůbec není probrána problematika zahrádek. Nařízení tam není žádné omezení. To znamená, jak se budou chovat zahrádky, to ukáže až dnešek po 22. hodině. To znamená, vedle té hodiny, kterou byste rádi, aby došlo k prodloužení otevírací doby, další opatření, která se týkají pouze návštěvníci, místa k sezení, nesmějí stát a podobně. Další ta opatření vám nepřipadají tak, řekněme, likvidační pro restaurace? Nepřipadají. My máme zodpovědnost a tu zodpovědnost se naučil mít i host. A mluvím za sektor nebo za segment restaurací a hospod. Když se jdete podívat, tak u většiny, naprosté většiny, drtivé většiny, ta opatření fungují, zvykla si na to jak obsluha, tak i hosté. A proto i vlastně ten segment není problémový, proto i ty statistiky pro profese a formát restaurací a hospod nejsou tak kritické. Ten segment funguje, co nefunguje, jsou bary a diskotéky. A nebo už vysokoškolské srazy na Máchově jezeře. Ale my platíme za tyto segmenty bohužel vysokou cenu. Závěrečná otázka, pane Kastnere. Jak funguje v praxi dotační titul COVID ubytování, když žádosti jsou podávány od 11. září a vlastně termín pro podávání žádostí končí 30. října? Byť doplníme rozhodné období, za které jsou tyto žádosti podávány, je 14. březen až 24. květen, tedy to jarní období, ta první vlna. A to já vám řeknu, že to absolutně nevím, protože důležitá věc je, že gastronomie nejsou hotely a gastronomie nejsou lázně. A to se snažíme říkat. Hotely, lázně mají extrémně silnou lobby a byli schopni si vyjednat programy, které gastronomie nedostala. A to je jeden z klíčových problémů. A není to jenom problém toho, že gastronomie není dostatečně dobře zastupována a COVID to jasně ukázal, ale je to i problém vlády, že si toto neuvědomuje. Sektor hotelů a lázní je 3x menší sektor než sektor gastronomie. A dostal, když to řeknu obrazně, 3x lepší podporu. A my jsme kromě těch základních podpor typu antivirus a COVID nájemné základní nedostali nic. Takže
musíme striktně oddělit debaty o ubytování a hotelech a lázních a debatu o gastronomii. Tak ještě doplňující otázka. Je to problém, toto omezení, řekněme, otevírací doby, jiné pro větší města, pro Prahu a pro, řekněme, venkovské regiony? My si myslíme, že ne. Můžou samozřejmě se vyskytnout individuální případy, ale když si vezmete i restaurace nebo hospody na vesnicích, tak lidé si během pandemie zvykli konzumovat nápoje nebo vůbec konzumovat doma. A ta hospoda na té vesnici hraje i roli sociální. Je to takové centrum a pokud my v podstatě omezíme to spotřebitelské chování, tak omezíme život vesnic i menších měst. My si myslíme, že toto opatření je platné úplně ve stejném, nebo je důležité úplně ve stejném formátu, jak pro města, tak pro vesnice. Pane Kastnere, tak popřeji vám, aby nám naše hospody zůstaly, poněvadž víme, že prostě v hospodách se probere všechno. Od sehnání řemeslníka přes seznámení s potenciální partnerkou, partnerem, rodinné záležitosti a podobně. Plní roli velmi nezastupitelnou, takže přeji vám hodně úspěchů, hodně zdaru a nech nám naše české hospody zůstanou. Děkuji vám za rozhovor. Já vám také děkuji za rozhovor a buďme hrdí na to, co máme, protože i kvůli pivu a našim restauracím sem jezdí turisté. Takže hospody a restaurace jsou extrémně důležité pro národní ekonomiku. Děkuji moc krát. Naschledanou, díky. Naschledanou.